Já natáčím s neslyšícími už víc jak 10 let. A ty neslyšící mě strašně zajímají nejenom z hlediska toho, jak se profilují, ale i z toho hlediska, že jsou velice šikovní a řada z nich je prostě talentovaných tak jako slyšící lidi. No a protože znám pantomimu SI, která v Brně působí už desítky let a vím, že jsou tam strašně šikovní herci a skvělí herci, tak jsem si prostě řekla, že když mají děti, slyšící děti, svoje pohádky, tak proč by neměli neslyšící mít svoje pohádky ve svým znakovém jazyce. Protože to, že jim to vrožou tlumočí tlumočník, je sice fajn, ale není to ono. Takže tou myšlenkou jsem se zabývala asi 3 roky. Pak, když nám padl termín TKN na 23. prosince, řekla jsem si, to je už hodně blízko, tak jsem hned na jaře sedla a začala jsem vymýšlet pohádku, která by se dala zrealizovat s těmi herci, na které myslím, a která by se vešla do TKN. Jak se jim ty role hrály a v čem to bylo nový pro ně? Lepší. Takže... vedle natáčení téhle první. A protože s paní režisérkou vedením se to... Thank you.